obědem. Olé, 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 olé. Takže další se musá v prdeli, vole. To se začínám tři piva, vole. To jo, a nebudeš někde na kameře, že si tam jel? Mě to nezajímá, já si zakylu SPZ-ku. SPZ-ka tam není. Já si zakylu SPZ-ku. Mikinou. Nebo šátek, který mi půjčí medečka. Sedu, vole. Nebo platí další 70 korun, vole. Kam? Já si ukazuju, dobrý, přestaň. To je drahý pospat, ty vole. Čekáme na tebe, ještě ti to tady vezu. To bude piv, ty vole. Dneska korunama stromů. Tady je zase papír nějaký. Kam se bude vůbec do piči? Na tě spadne dolů, tahneš pěšky jdu. No. Budeš ho tady někde, víš co? Ty já nemám tu lanovku. Jako to neřeš, ty. Tady na zavlažovací tělo, ty barone. Dobro.